Kosovo, velké asi jako středočeský kraj, je domovem stovek toulavých psů. Nemají tu lehký život, spíše složitý. Složitý i v přeneseném významu, protože dávno nikdo nerozpozná, z jakých ras je zdejší populace složená. Jedním z mnoha představitelů je čistokrevný ořech Alice. Něčím je naprosto výjimečná. Má svůj domov a pravidelnou stravu. Za jídlo a nocleh totiž pracuje. Ano, Alice patří už někdy od roku 2006 neodmyslitelně ke všem českým kontingentům KFOR, které na vodárně v Šajkovaci rotují. Setkáte se s ní hned na bráně a není to lecjaký psí povaleč nebo dokonce gaučák. Za ta léta služby, kterou bere nesmírně vážně, z ní vyrostl čtyřnohý strážák se vším všudy. Přepočítáno do psího kalendáře slouží nepřetržitě nějakých 20 let, a to 24 hodin denně. Ráno odchází s novou směnou na rozdílení, vyslechne si rozkazy a čerstvé strážáky odvádí na bránu. Zlí jazykové tvrdí, že v době povoleného odpočinku v průběhu služby strašně chrápe. No bodeď, žádná dovolená. Tenhle idylický obraz má ovšem skvrnu. Hovoří se o tom, že současný 16. kontingent je poslední, který ještě v plném počtu obývá legendární Šajk. Jednoho dne, který se nezadržitelně blíží, vojáci zabalí a odjedou. Ale co Alice? Osiřela by a to by byl patrně její konec. Chmurný příběh však přeci jen možná má řešení. Našli se strážák Jura Králik od Plzně a nejdéle sloužící kontingentní pes Alice. Jura už zařizuje všechno, co je ze strany legislativní nutné pro to, aby Alice mohla odjet se svými věrnými do Česka. Trochu to stěžují její zdravotní problémy, protože se jí zanítilo patrně staré zranění od surového kopance do čenichu, ale Jura to nevzdává. Alice, která je jinak ve výborné kondici, se uzdraví a bude bydlet v Nové Boudě u Plas. Sebou si odveze i své certifikáty za vzornou službu, kterých má na celou stěnu vodárenské brány. Snad jen to ranní rozdílení jí bude chybět. Ale ruku na srdce, kdo by si rád neodpočinul v důchodu? A my všichni budeme mít na blízku legendu z Kosova.